V Trutnově se už po 15. uskutečnily vinařské slavnosti. Prezentovat svá nejlepší vína standardně přijíždí vinaři z Čech a Moravy, ale také ze zahraničí. Zájem o akci byl jako každý rok obrovský. Dorazila tisícovka lidí. Je tady 13 vinařů a každý vinař má minimálně 15 vzorků. Vinaři, kteří tady jsou, tak se většinou opakují. No. Ale každý rok se snažíme prostě to zpestřit někým novým. Nabídce dominovala především suchá bílá vína. My se snažíme se lidi dělat špičkový vinaře, jsou, takže začínají spíš pijou ty suchá vína. Já se držím vždycky, protože mám starkovský džbánek, tak vždycky jenom jednoho vína. Nejvíc mi chutná Solaris. Já jsem si, protože mám ráda jako voňavý vína, takže jsem si tady našla moravský muškát. Nejlepší lahvinku vybrala odborná porota v soutěži Dračí víno. Vrtinské zelené vinařství Hranice, suché 2018. Typický vrtinský zelený, to znamená zemitost, kořenitost. Někdo říká, jak jemně pepřovitost toho vína. Degustovalo se na Krakonošově náměstí a v prostorách Staré radnice. Ta je pro veřejnost přístupná pouze dvakrát v roce, na Dny evropského dědictví a na vinařské slavnosti. Příjemnou ovíněnou atmosféru dokreslovala cymbálová muzika, která přijela až z Moravy. Zdarma měli vinaři k zakousnutí bílé pečivo pro neutralizaci chuti. K dispozici ale byly také sýry, olivy nebo klobásky. Nechyběl také barel s čistou vodou, a to kvůli starému známému vinařskému pravidlu. Kolik vypiješ vína, tolik vypij vody.